Zdar, zdravím vás. Už to bude pátý part na hru Call of Duty Black Ops 2. Takže je to zase z budoucnosti, v Indii 2025, tady se mi zdá, že třetí part byl taky 2025. Tady někde na vrchu Indie. Budeme SEALs, jednotky Sentry, jací robůtci, Tři. Oh, já nebudu zdržovat vás. A jedem rovnou do hry. Co to je? Oh, ta přeskočím. Rád se jdu se na to dívat. Tohle ale přeskočit už nejde. No, to už jsem taky viděl. Co teď? No, dobré. Video. No, super, mám že one, two, no, všechno splním. Ježiši, tři. No, všechno splním. Já už chci hrát. Vím. O, jo, tak to vypadá dost dobře. Takže no, tak mačkám dvojku a nic. Co to je? Ne. Co jsem to udělal? Co? Sentry. Supera. Ne, já nic nechci. Dvojka. Jak to mám aktivovat? Mačkám dvojku. Dva. Trojka. Nic nedělá. Jednička. Taky nic. Jo, teď. No, a teď bych měl. Hej. Co mám udělat? No funguj, kráme. Nevím. To je fakt. Je, to jsou ty dobré stíhačky. Steel. No jaká pětka? Vlastně, toto je dvojka. Mám to vystřelit. Nevím, tak já zkusím jít dál. Třeba. Jo, konečně to se musí podržet. Super. Taky granáty. Pětka je co? Tak. Tak jo, já už to chápu. A co mám dělat? No a běž! No tak to je... Jo, aha! Tam jsem četl. Taková taktická... Kdyby... Hra, no. Jo, už to chápu, no konečně. Pětka. Samka. O, už to chápu. Čtyři. Super, teď mám všechny označené, asi. Mám na tap. Oh, tak, no vypadá to zajímavě.
stíhačka, helikoptéra. Teda já nevím jak. No, letadlo prostě. Ale jako nevím, co je tady jako cílem, jako. Jaký robotek tady přijal. Je, kde? To je dobrý. To je nepřátelské. Ne? Jo, já bych řekl. No běžte to zničit. A všichni do něho běžte. Zničte to. Je to malý robůtek. Dobře. Dobře jste to zničili. Ne, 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 ještě. Pětku. Ne, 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 uklidni se, kamaráde. Ne, ne, furt nemusíš tam chodit. Dobrý, kamaráde. Co teď? O. No jeď, jeď, jeď. Quickly typing. If you... Jo. A. Super, doufám, že... Jo, doufám, že už jsem. Jo, tutorial complete. Už to chápu. Jo, jdem nahoru. Už konečně. Já jsem si myslel hned, že to bude nějaký jenom tutoriál. No, ne, to se tam bude zase ukazovat. Jo, dobré. Jde to přeskočit. Tak co tentokrát? India. Jo, to jsou ty lítající obleky, ty se mi líbí. Takže tohle je hlavně na defendování, jo. Tak já to zkusím hrát takto, třeba. S kam budu tak asi přicházet. Oni se teď přesouvají na... na místa, s kama půjdou. A jsi tady má. Těžko říct. No uvidíme. Ještě 20 sekund. No uvidíme. Ale mají to tady zajímavě udělané, tak to... Že se můžu přepínat rovnou do jakých těch, jak se tomu říká. Jo, tady jsou, no tak bojujte. Střílejte. Já jsem nejlepší, lepší než počítač. Někdo? Snažte se. Ten si to moc nedává. Dobrý. Už je zničený. Ne, ještě tady jsou. Neumřel nikdo z nás? Pětka. Ještě na tyto. Dvojka. Na toto. Co ti to? Chvíli si to dávají v pohodě. Pětka semka. Co tady?
Oh. Jsou ty kvat... ...roptéry. Jsou hnusný. Oh, oh, oh. Dost nepřítel. Tady už, už to nějak nedávají. Tak, tady se to chrání vždycky nejlíp. Co po mě střílí? Ne, to je jako rozbit. Ne, to jsou kamarádi, to jsou kamarádi. Jo, oni pětku zničili. Trojka už si taky nedává. A jo. Au. Aju, to byl nepřítel. Dič. No nic, co je tu dál? Tohle si dávaj v pohodě, tohle taky, tady je to špatný. No, si to asi nějak nepomůžou. Tak, já to tady vydávám vždycky nejlíp. Jak ostatní. Tak co, kde jsou ostatní nepřítelové, nepřátelé? Nedá se nějak zblízka? Nožikem? Nejde, nevím. Véčkem možná. A jo, vlastně véčkem. Ty jo, tenhle už se vrátí. Ne, to nemám rád. Se blbý a vláda. Starýma furt chodí, ne? Jí, žaba žrouti. Kde starýma? No, vrať se. Co jsem ti zavedl. Au. Sakra. Au, au, au. Chovej se. Tyjo, my už si nedáváme. Tohle už se nám zničili, tohle zničí za chvilku. Tohle je taky nic moc. Takže si to tak nedávají. Je to strašně jednoduchý zabíjet lidi. Teď si vzít bouchačku a všichni pozabíjet. To už je jediné, co tady žije. No, super. Potřebujeme tady lidi. Jo, konečně, aspoň jeden. Potřebujeme help. Aha. Smůla, kamaráde. Ne, to už jsou naši. Ty jo, oni už to tam nedávají, na C-čku. Ale jo, dávaj. Jenom tam přijde teď ten robůtek. Jděte proti robotovi, je vždycky úplně přímo. Tak.
Teď jdeme zase na Ačka. Doufám, že toho jednoho zvládnete. Super. Jo, tady je dost lidí. Hej, si to zase nedávají, oni jeden jim dělá takové problémy. Ano, granátem ho museli zabít. Ty, oni jsou tak neschopní. Někdy. Ne, to už má málo životu. Já radši volím tebe. Oni mají všetci své jméno. Tak s tím si dali to hodně záležet. Ne, sakra. Super. Tak, ještě někdo? Jo, ty! Véčka! Umři. Další. Ještě někdo mi tady chce vyhrožovat. Je to ještě někdo takový? Ještě? Tak, a teď ještě někdo? Co je? Zničí nám C-čko. Jdem do nich, kamarádi. Ne, to je kamoš. Sorry. Nevadí, už jenom minutu, to je v pohodě. Co to Ačko? Oni nám zničili Ačko? Jak to? To je blbý. Au. Tak, a máš po ptákách? Ne. Já budu mít taky za chvilku po ptákách, no. Právě teď. Ne. Zdraví, kamarád. Musíme chránit Bčko. Hlavně chraň Ačko. Je teda Dčko. Co toto? To nefunguje? To nejde nějak aktivovat tady. Přes ty počítače. Asi ne, no. Tohle je tady dobře postavené. Jo, pěkně asi mula. Dobrý, já to přežiju. Zase ten hnusný robutek, ty nemám rád. Kam zmizel? O, jo. No, a máte po ptákách. Nic, jdu z normální zbraní. Toto. Mně chodí nějak trima, ne? Ty po schodech. Dečko si dávaj, tak s kama bojujou. Žádní nepřátelé. Tohle už by mohlo nějak taky pomoct. Tak ne, asi ne. Finish of remake enemy. A jo, já mám dozabíjet. Taky stačí si přečíst, že jo. Tak jo, tak to už udělám jednoduše. Označím je všechny. Nejsou žádní dobrý. Jo, jo, super, udělal jsem to dobře. Oh, pěkně sejmu. Dobrý. Už se radši jdou schovat. Ano, z babihací jsme nejlepší, samozřejmě. Splněno, super. Jo, a to je všechno.
se mi zdá, že to bylo i krátké, no nevadí, tak já jsem si řekl, že to budu dělat po misích. Jo, tady to je nějak. Jo. Jo, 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 teď je to 1986. Jo, tady si můžu aj vybrat, jestli chci v budoucnosti hrát nebo v minulosti. Jo, toto bude zase takové tamto na to, jo, to obraňování, buď obraňování. Chápu. Ještě něco tady je? Jo, tady si to můžu ještě nastavit. Jsem si předtím nevšiml, ale tak oni mi to doporučují, tak proč ne? No nic, tak já už nebudu, přestanu kecat a ukončím to tady, takže se mějte a když tak se podívejte i na další díl, takže čau.